Kapitola druhá Jizva Harry ležel na zádech a lapal podechu, jako kdyby dlouho utíkal. Právě se probral z živého snu a obě ruce si tiskl k obličeji. Stará jizva na čele, která svým tvarem připomínala blesk, ho pálila pod prsty, jako kdyby se jí někdo právě dotkl doběla rozpáleným drátem posadil se na posteli. Jednou rukou si dosud tiskl jizvu a druhou tápal ve tmě pobrýlých na nočním stolku. Jen co si je nasadil, uviděl svoji ložnici. Záclonami do ní pronikalo mdlé, nejasně oranžové světlo pouliční lampy za oknem. Ještě jednou si přejel prsty po jizvě, jež ho nepřestávala bolet rozsvítil lampičku, vyhrabal se z postele, přešel přes pokoj, otevřel skříň a upřeně se zahleděl do zrcadla na vnitřní straně dveří. Spatřil v něm hubeného, čtrnáctiletého kluka, který měl v zářivě zelených očích pod rozcuchanou černou čupřinou zmatený výraz. Prohlédl si důkladněji jizvu ve tvaru blesku, která mu opět dala o sobě vědět. Vypadala jako jindy. Pořád v ní však pocitoval palčivou bolest. Snažně si vybavoval, co se mu zdálo, než se probudil. Působilo to tak skutečně. Ty dva, kteří tam byli, znal, ale toho třetího muže nikdy předtím neviděl. Soustředil se, jak nejvíc dokázal, a svraštil čelo, aby se rozpomenul. Před očima, Mu nejasně vytanula temná místnost. Na předložce u krbu ležel had. Byl tam muž malé postavy, který se jmenoval Pítr, ale přezdívali mu červíček a chladný vysoký hlas. Hlas lorda Voldemorta. Při pouhém pomyšlení na něj měl Harry pocit, jako kdyby spolkl kostku ledu. Zavřel pevně oči a snažil se rozpomenout, jak vlastně Voldemort vypadal, ale nepodařilo se mu to. Věděl jedině, že ve chvíli, kdy červíček otočil křeslo a on spatřil, co v něm sedí, zmocnila se ho nenadálá hrůza a probudila ho. Nebo za to mohla jizva, která ho v tu chvíli rozbolela? A kdo vlastně byl ten stařec? Rozhodně tam nějaký starý muž byl. Harry přece viděl, jak se skácel na zem. Všechno se mu to mátlo čím dál víc. Zakryl si rukama tvář, aby žádnou ložnici neviděl, a podržel si v mysli co nejdéle obraz oné chabě osvětlené místnosti. Ale bylo to, jako by se pokoušel udržet vodu v nastavených dlaních. Podrobnosti se vytrácely stejně rychle, jak se je snažil uchovat. Voldemort a Červíček mluvili o někom, koho zabili, jenže jeho jméno si Harry nebyl z to vybavit. A domlouvali se, že zabijí někoho dalšího. Že zabijí jeho. Harry spustil ruce, otevřel oči a upřeně se rozhlédl po ložnici, jako by čekal, že spatří něco zvláštního. Popravdě řečeno, tam zvláštních věcí byly spousty. V nohách postele stál otevřený velký dřevěný kufr a v něm byl kotlík, koště, černé hábity a několik příruček kouzelných slov a zaklínadel. Většinu psacího stolu zabírala velká prázdná klec, v níž obvykle hřadovala Hedvika, jeho sněžná sova, a zbytek pokrývaly rozházené svitky pergamenu. Na podlaze u postele ležela otevřená kniha, kterou četl večer před usnutím. Všechny obrázky v ní byly pohyblivé a muži v zářivě oranžových hábitech se na nich hned objevovali, hned zase mizeli, všichni seděli na košťatech a házeli si červený míč. Harry ke knize zamířil, zvedl ji a díval se, jak jeden z kouzelníků dal úžasný gól, když prohodil míč obručí 50 stop nad zemí. Potom však knihu zaklapl. Dokonce ani fanfrpál. Podle Harryho mínění ten nejlepší sport na světě ho v tu chvíli nedokázal zaujmout odložil létání z kanonýry na noční stolek, došel k oknu a roztáhl záclony, aby viděl dolů. Zobí ulice vypadala přesně tak, jak by počestná předměstská ulice v sobotu časně ráno měla vypadat. Všechny záclony byly zatažené. Kam až Harry mohl ve tmě dohlédnout, nikde nebylo vidět jediné živé stvoření, Dokonce ani kočku ne. A přesto, přesto, Harry se nervózně vrátil k posteli, posadil se na ni a znovu si přejel prstem po jizvě. Kvůli bolesti si však hlavu nelámal. Vždyť s bolestí i zraněními už měl jisté zkušenosti. Když svého času přišel o všechny kosti v pravé paži a během jediné noci mu pak znovu narostly, zkusil opravdu hodně. Za Zanedlouho mu pak tutéž paži probodl jedovatý zub dlouhý dobrou stopu a loni za sprozměnu spadl z výšky 50 stop z koštěte, na kterém letěl. Na prapodivné nehody a úrazy byl už zvyklý. Ostatně, kdo chodil do školy čar a kouzel v Bradavicích a šel z jednoho maléru do druhého, s tím prostě musel počítat. Trápilo ho něco jiného. Když ho jizva na čele bolela naposled, byl Lord Voldemort na blízku. Teď a tady však přece být nemohl. Představa, že by číhal někde v zobí ulici, byla absurdní, prostě nebylo možné. Harry se bedlivě zaposlouchal do ticha kolem. Vážně napůl očekával, že uslyší zaskřípat schody nebo zašustit kouzelnický plášť. A pak málem nadskočil, když jeho bratránek Dudley v sousedním pokoji z ničeho nic strašlivě zachrápal. Harry si v duchu vyčetl, že se chová jako hlupák. Vždyť v domě kromě něj nebyl nikdo jiný než strýc Vernon, teta Petunie a Dudley a ti bez pochyby spali klidným, nerušeným spánkem. Byl vlastně rád, když Darsliovi spali. I kdyby byli vzhůru, stejně by od nich nemohl čekat žádnou pomoc. Strýc Vernon, teta Petunie a Dudley byli jeho jediní žijící příbuzní. Byli to mudlové, Lidé, kteří neumějí kouzlit, jakékoliv čáry nesnášeli a opovrhovali jimi, a Herihol ve svém domě viděli přibližně stejně rádi jako houbu dřevomorku. Aby nějak vysvětlili jeho dlouhodobou nepřítomnost v posledních třech letech, kdy studoval v Bradavicích, tvrdili každému, že je v polepšovně svatého bruta pro nenapravitelné mladistvé provinilce. Věděli dobře, že Harry jako nezletilý kouzelník nesmí kouzlit jinde než v Bradavicích. Přesto mu však rádi přičetli navrub vše, co se v domě pokazilo a přestalo fungovat. Harry se jim nikdy neuměl s ničím svěřit, ani jim nevypravoval o svém životě mezi kouzelníky. Už pouhá představa, že by za nimi zašel, až se probudí a řekl jim, že ho bolí jizva na čele, a že má kvůli Voldemortovi jisté obavy, mu připadala směšná. A přitom Voldemort způsobil, že Harry musel u Dársliových žít. Nebýt Voldemorta neměl by na čele jizvu ve tvaru blesku. A nebýt Voldemorta měl by rodiče. Onoho večera, kdy Voldemort, nejmocnější zlý černokněžník za celé století, jenž po jedenáct let získával stále větší moc, vnikl do domu Potrových a zabil Herimu otce i matku, byl chlapci teprve rok. Voldemort nakonec obrátil svou hůlku i proti němu zlé kouzlo, kterým na své cestě k moci připravil o život mnoho dospělých čarodějek i kouzelníků, však na Harryho neúčinkovalo. Bylo to k nevíře, ale místo, aby kledba chlapce zabila, obrátila se proti Voldemortovi. Harry z toho vyvázl s pouhou řeznou ránou ve tvaru blesku na čele, zatímco Voldemort se zcvrkl na cosi, co sotva skomíralo. Přišel o všechnu svou sílu a zbyla v něm jen nepatrná jiskřička života, takže se dal na útěk. Hrůzovláda, pod níž tajné společenství čarodějek a kouzelníků tak dlouho žilo, konečně pominula. Voldemortovi stoupenci se rozprchli a Harry Potter se stal slavným. Bylo to pro něj dost šokující, když se o svých jedenáctých narozeninách dozvěděl, že je kouzelník. A ještě víc ho vyvedlo z míry, když zjistil, že v utajovaném světě čarodějek a kouzelníků ho každý zná. Když poprvé přijel do Bradavic, Viděl, že se za ním všichni otáčejí a v jednom kuse si něco šuškají. Teď tomu však už přivykl. Na konci léta ho čekal čtvrtý ročník v Bradavicích a on už odpočítával, za kolik dnů se na hrad vrátí. Do odjezdu do školy zbývalo ovšem ještě 14 dnů. Znovu se nešťastně rozhlédl po pokoji a pohledem utkvěl na dvou blahopřáních, která mu jeho nejlepší kamarádi poslali na konci července k narozeninám. Co by asi řekli, kdyby jim teď napsal, že ho jizva na čele zase bolela. V tu chvíli se mu v hlavě rozezněl hlas Hermiony Grangerové, ostrý a poděšený. Cože, ta jizva tě začala bolet? To je opravdu vážné, Harry. Napiš profesoru Brumbálovi a já se půjdu podívat do běžných kouzelnických chorob a onemocnění. Možná tam najdu něco o jizvách způsobených zlými kouzly. Ano, to by mu poradila Hermiona obrátit se přímo na ředitele Bradavické školy a mezi tím hledat radu v knížkách. Harry se upřeně zahleděl na inkoustovou modročernou oblohu venku. Velice však pochyboval, že by mu nějaká kniha teď mohla pomoci. Pokud věděl, byl jediný na světě, kdo přežil takovou kledbu, jakou vůči němu Voldemort použil. Takže bylo krajně nepravděpodobné, že by v běžných kouzelnických chorobách a onemocněních našel příznaky, které u sebe zjistil. A psát řediteli školy, Vždyť neměl sebe menší tušení, kam Brumbál o letních prázdninách jezdí. Chvilku si ho pobaveně představoval, jak leží se svým dlouhým stříbrným plnovousem v kouzelnickém hábitu až po paty a se špičatou čapkou na hlavě někde na pláži a natírá si dlouhý křivý nos opalovacím krémem. Ať ovšem Brumbál byl kde chtěl, Harry si byl jistý, že by ho Hedvika našla. Ještě nikdy se nestalo, že by někomu nedokázala dopis doručit, dokonce i když neznala adresu. Ale co by Brumbálovi napsal? Vážený pane profesore, promiňte, že vás tím obtěžuji, ale dnes ráno mě bolela ta moje jizva. Srdečně zdraví, váš Harry Potter. Nemusel to ani vyslovit na hlas, tak hloupě to znělo. Zkusil si tedy představit, co by mu řekl jiný jeho dobrý kamarád, Ron Weasley? A za okamžik, jako by se už před ním vznášel Ronův pihovatý obličej s dlouhým nosem. Vypadal zmateně. Cože? Bolí tě ta jízva? Ale. Ale ty víš, kdo přece nemůže být na blízku? Nebo snad ano? No, to bys přece věděl, Harry. Určitě by se tě zase pokoušel zabít, nemyslíš? Já nevím, možná, že jizvy po zlých kouzlech se nikdy nepřestanou ozývat. Zeptám se na to tačky. Pan Vízli byl svou odbornou kouzelnickou průpravou expert a pracoval v odboru zneužívání mudlovských výtvorů na ministerstvu kouzel. Pokud však Harry věděl, se zlými kouzly žádné zvláštní zkušenosti neměl. Kromě toho vůbec nestál o to, aby se všichni Vízliovi dozvěděli, jak ho vyplašilo, že ho ta jízva na chviličku rozbolela. Paní Vízliové by to nadělalo ještě víc vrásek než Hermioně. Za to Ronovi šestnáctiletí sourozenci, dvojčata Fred a George, by si nejspíš řekli, že mu prostě povolili nervy. Harry měl rodinu Vízliových nejraději na světě. Doufal, že ho v nejbližších dnech pozvou na návštěvu. Ron něco říkal o mistrovství světa ve Fanfrpálu a proto si nepřál, aby měl pobyt u nich pokažený ustaranými otázkami, jak to s tou jízvou bylo. Chvíli si ještě mnul klouby prstů čelo. Popravdě mu teď chyběl a skoro se zastyděl, když si to připustil někdo jako otec. Dospělý kouzelník, kterého by mohl požádat o radu, aniž by si připadal jako hlupák. Někdo, komu by na něm záleželo a kdo by přitom měl zkušenosti s černou magií. A pak ho to napadlo. Bylo to tak prosté, že nedokázal pochopit, proč na to nepřišel dávno. Napíše samozřejmě Siriusovi. Vyskočil z postele přeběhl přes pokoj a posadil se k psacímu stolu. Přitáhl si kus pergamenu, namočil svůj orlí brk do ingoustu a napsal Milí Siriusi. Pak na chvilku zaváhal, jak by svůj problém nejlépe vyjádřil a ještě pořád žasl, jak to, že si na Siriuse nevzpomněl hned. Tak zarážející to ovšem zas nebylo, že je Sirius jeho kmotr, se přece dozvěděl před pouhými dvěma měsíci. Důvod, proč mu Sirius o sobě nikdy dřív nedal vědět, byl velice prostý. Celou tu dobu pobýval v Askabanu, strašlivém kouzelnickém vězení, střeženém stvůrami bez očí, kterým se přezdívalo moskomorové, a které z každého vysály duši. Moskomorové také přišli hledat Siriuse až do Bradavic, když se mu podařilo uprchnout. Byl však nevinný. Vraždy, za které byl odsouzen, spáchal ve skutečnosti Červíček, stoupenec lorda Voldemorta, o němž si téměř všichni mysleli, že je už dávno po smrti. Harry, Ron i Hermiona ovšem věděli, že to není pravda. V minulém školním roce se s červíčkem setkali tváří v tvář, i když profesor Brumbal byl jediný, kdo jejich vyprávění uvěřil. Nakrátko se Harry ocitl na vrcholu blaha, že už konečně nebude muset bydlet u Dursleyových, protože Sirius mu nabídl, aby žil s ním, jak ho z těch nepravdivých naštění očistí. Hned v zápětí bylo po naději. Červíček uprchl dřív, než ho stačili předat ministerstvu kouzel, a Sirius se musel znovu dát na útěk, aby si zachránil holý život. Harry mu pomohl uniknout na hřbetě Hipogryfa jménem Klofan, a Sirius od té doby žil jako psanec. Vidina, že mohl mít opravdový domov, kdyby jim červíček tenkrát neutekl, trápila Harryho celé léto. Při pomyšlení, že se dársliových mohl zbavit navždy, mu bylo dvojnásob za těžko znovu se k ním vrátit. Přesto mu Sirius aspoň v něčem pomohl, i když u něj nemohl bydlet. Jeho zásluhou směl teď mít v ložnici všechny své školní věci. Tomu Darsliovi nikdy dřív nedovolili. Dělali vždycky vše proto, aby Harry žil jako ten největší ubožák – a protože měli strach z jeho čarodějných schopností, vždycky mu o všech předchozích prázdninách zamykali školní kufr do přístěnku pod schody. Ve chvíli, kdy se dozvěděli, že jeho kmotrem je nebezpečný vrah, všechno se změnilo. A Harry jim samozřejmě ve vlastním zájmu opomněl říci, že Sirius je nevinný. Od svého návratu do Zobí ulice dostal od Siriuse už dva dopisy. Nedoručili mu je sovi, jak to mezi kouzelníky bylo zvykem, nýbrž velicí pestrobarevní tropičtí ptáci. Hedvice se ti honosní vetřelci nezamlouvali a jen velice nerada jim dovolila napít se z její misky, než zase odletěli. Za to hery mu se líbily. Při pohledu na ně si představoval palmy a bílý písek a doufal, že ať už je Sirius kdekoliv, nikdy se o místě svého pobytu nezmínil, pro případ, že by jeho dopis zachytil někdo nepovolaný, vede se mu dobře. Harry si ani neuměl dost dobře představit, že by moskomorové z Askabanu dokázali dlouho žít v jasné záři slunce. A to možná byl důvod, proč Sirius zamířil na jich. Jeho dopisy, které měl Harry schované pod velice užitečným, uvolněným podlahovým prknem pod postelí, vyznívaly vesele a Sirius mu v obou dvou připomínal, aby se na něj obrátil, kdyby cokoliv potřeboval. Takže teď ona chvíle opravdu nastala. Jak se do ložnice pozvolna vkrádalo chladné šedé světlo, jež předchází úsvitu, Harryho lampa svítila jako by stále chabějí. Když slunce opravdu vyšlo, stěny pokoje se rozářily do zlatova a z ložnice strýce Vernona a tety Petunie bylo slyšet, že také vstávají, pozbíral Harry z psacího stolu zmuchlané kusy pergamenu a znovu si přečetl hotový dopis. Milí Siriusi, děkuji ti za tvé poslední psaní. Ten pták byl obrovský, sotva se dostal oknem dovnitř. Tady je všechno jako obvykle, zdadli ho dietou to nevypadá nijak valně. Včera ho teta přistihla, jak si do ložnice potají odnáší koblyhy. Pohrozili mu, že nebude dostávat kapesné, jestli s tím nepřestane, a on se velice rozčílil a vyhodil z okna svou hernu. To je takový počítač, na kterém se dají hrát hry. Vlastně to od něj bylo dost hloupé, poněvadž teď už nemá ani svoje megamrzačení díl třetí, při kterém by nemusel myslet na nic jiného. Já se mám fajn, hlavně proto, že Darsliovi mají strach, aby se tu neobjevil a všechny je neproměnil v netopíry, kdybych tě o to požádal. Dnes ráno se ovšem přihodilo něco zvláštního. Ta jizva na čele mě znovu rozbolela. Naposled se to stalo, když se Voldemort objevil v Bradavicích. Nemyslím ale, že by teď mohl být někde na blízku. Co myslíš? A nevíš, jestli jizvy způsobené zlým zaklínadlem nebolí někdy i několik let? Pošlu ti tenhle dopis po Hedvice, jen co se vrátí. Teď je někde na lovu. Pozdravuj ode mne Klofana. Harry. Hm? řekl si v duchu, takhle to zní dobře. Vážně nemělo smysl, aby se zmiňoval o tom snu. Nechtěl, aby si Sirius myslel, že je kdo ví jak vystrašený. Složil pergamen a nechal ho na psacím stole, že ho pošle hned, jakmile se Hedvika vrátí. Potom vstal, protáhl se a znovu otevřel šatník. Do zrcadla se už ani nepodíval, a začal se oblékat, aby mohl sejít dolů na snídaní. Kapitola 3 Pozvání Když Harry přišel do kuchyně, všichni tři Dársliovi už seděli u stolu. Nikdo z nich se na něj ani nepodíval, když vstoupil, ani když se posadil. Velký brunátný obličej strýce Vernona se skrýval za ranými novinami a teta Petunie s pusou našpulenou na koňských zubech právě krájela na čtvrtky grapefruit. Dudley se tvářil navstekaně a vzdorovitě a působil dojmem, že zabírá ještě víc místa než obvykle. To bylo opravdu výmluvné, protože si pro sebe i tak vždycky stačil zabrat celou jednu stranu čtvercového stolu. Když mu teta Petúnie položila na talíř čtvrtku nepocukrovaného grepu a Třaslavě řekla: Tady máš, drahoušku. Dudley se na ní jen nasupeně podíval. Ode dne, kdy přijel domů na prázdniny s vysvědčením, nastal v jeho životě krajně nepříjemný zvrat. Za špatné známky ho strýc Vernon ani teta petúnie z pravidla nijak neplísnili. Teta Petúnie jako vždy tvrdila, že Dudley je velice nadaný hoch, kterému učitelé nerozumějí a strýc Vernon zase prohlašoval, že nikdy nestál o to, aby jeho syn byl baba a šprt. Obvinění, že šikanuje mladší spolužáky, také nebrali vážně. No co, bujnější to on tedy je, ale kuře ti by neublížil, zajíkala se teta Petunie v slzách. Na konci výroční zprávy k vysvědčení však stálo ještě několik trefných poznámek školní zdravotní sestry a ty ani strýc Vernon a jeho žena nedokázali vyvrátit. Teta Petunie ho řekovala, že Dadly má těžké kosti a všechna jeho nadváha je jenom dětské sádlíčko. A protože chlapec pořád ještě roste, musí hodně jíst. Jedno však bylo jisté. V celém školním skladu pro něho nenašli tak velké pumpky, do kterých by se vešel. Zdravotní sestra ze Smeltings prostě viděla to, co tetiny bystré oči, které u ní doma postřehly jindy každý otisk prstu na zářivě čistých stěnách a bedlivě sledovali, kdy kdo ze sousedů přišel nebo odešel, vidět odmítali. Že totiž dadli nejen nepotřebuje jíst víc než ostatní, ale že už měří a váží skoro tolik jako mladá kosatka. A tak po mnoha záchvatech v steku, po hádkách, při nichž se v Harryho ložnici třásla podlaha a po moři slz, které teta Petunie prolila, zavládl u Darsliových nový režim. Kalorníček, který jim zdravotní sestra ze Smeltings poslala, vylepila teta na dvířka lednice, ze které zmizelo všechno, co měl Dudley rád. A šumivé limonády a dortíčky, čokoládové tyčinky a hamburgery nahradilo ovoce, zelenina a všechno to, čemu strýc Vernon říkal krmení pro králíky. Aby to dadli mu nepřišlo tak kruté, teta Petunie vyhlásila, že stejnou dietu bude držet celá rodina. Podala teď čtvrtku grepu i herimu a ten si všiml, že je o dost menší než ta, kterou dostal jeho bratránek. Teta byla zřejmě přesvědčená, že nejlepší způsob, jak Dudley ho povzbudit na duchu, je dbát o to, aby při nejmenším dostával větší porce než Harry. Teta Petunie ovšem neměla tušení, co se skrývá pod uvolněným podlahovým prknem v Harryho pokoji nevěděla, že její synovec žádnou dietu nedrží. Jakmile vytušil, že by celé léto měl žít jen o mrkvi, vyslal ke svým kamarádům Hedviku s úpěnlivou prozbou o pomoc. A všichni se zachovali mnohem líp, než očekával. Od Hermiony se Hedvika vrátila s velikou krabicí napěchovanou pamlsky bez cukru. Hermioniny rodiče byli zubaři. Hagrid, bradavický hajný, mu poslal sáček domácích griliášových hrudek, těch se Harry ani nedotkl, poněvadž s Hagridovým kuchařským uměním měl svoje zkušenosti. Zato paní Vízliová poslala Erola, jejich rodinou sovu, s Obrovským biskupským chlebíčkem a hromadou nejrůznějších paštiček zapečených v těstě. Nebo Žák Erol, který už byl v letech a síly mu valem ubývaly, musel v zobí ulici zůstat pět dnů, aby se po té cestě zotavil. A potom k narozeninám, na které si Dársliovi vůbec nevzpomněli. Dostal Harry hned čtyři fantastické dorty. Ty mu poslali Ron, Hermiona, Hagrid a Sirius. Dva z nich ještě nedojedl a teď se bez protestů pustil do Grepu a těšil se přitom na opravdovou snídani, až se vrátí k sobě nahoru. z Vernon odložil noviny, znechuceně ohrnul nos a podíval se na svou čtvrtku Grepu. To má být všechno, zeptal se nevrle tety petúnie. Jeho choť se na něj podívala nesmírně příkře a potom kývla hlavou směrem k dadlimu, který už svou porci zhltnul a teď se zakyslým výrazem upíral svá prasečí očka na Harryho příděl. Strýc Vernon vzdychl tak hlasitě, až se mu zježil mohutný hustý knír a chopil se své lžičky. V tom venku někdo zazvonil. Street Vernon se stěžka zvedl a zamířil do předsíně. Dadli se blesku rychle natáhl a zatímco teta dolévala z konvice vodu do čajníku, ukradl otci stalířku zbytek grepu. Harry slyšel, jak stříc u dveří s někým mluví. Pak se kdo si hlasitě rozesmál a Street Vernon ho stroze odbil. V zápětí domovní dveře zaklaply a z přecíně bylo slyšet, jak strýc roztrhl nějaký papír. Teta Petunie postavila čajník na stůl a hořela s vědavostí, kam její manžel zmizel. Nemusela čekat dlouho. V minutě byl na a tvářil se nepříčetně. Ty, kluku, vyštěkl na Harryho. Okamžite okamžitě pojď se mnou do obývacího pokoje. Harry skoprněle přemýšlel, co zase pro boha provedl. Vstal, vyšel za ním z kuchyně ven a zamířil do sousední místnosti. Strýc Vernon hlučně přibouchl dveře. Takže! Zahřměl, došel ke krbu a otočil se k Harrymu, jako by mu chtěl oznámit, že ho zatýká. Takže! Takže co? řekl by mu Harry s největší radostí. Vycítil ale, že by strýcovu výbušnou povahu neměl hned po ránu vystavovat tak náročné zkoušce, obzvlášť když byl už zmožený tím, že nedostal pořádně najíst. Proto raději nasadil zdvořile rozpačitý výraz. Ale právě teď přišlo! Strýc před ním zamával červeno-fialovým psaním. A týká se to tebe! Harry zrozpačitěl ještě víc. Kdo o něm mohl strýci Vernonovi psát? A kdo z těch, které znal, posílal dopisy obyčejnou mudlovskou poštou? Strýc ho probodl zlobným pohledem, potom se podíval na dopis a začal číst nahlas. Vážený pane a paní Dársliovi, neměli jsme dosud příležitost seznámit se osobně. Jsem ale přesvědčená, že vám Harry o našem Ronovi už nejednou vyprávěl. Možná vám už taky řekl, že příští pondělí večer se hraje finále mistrovství světa ve Fanferpálu a Arturovi, to je můj manžel, se díky jeho konexím v oboru kouzelnických her a sportů podařilo zajistit ty nejlepší vstupenky. Pevně věřím, že Harry mu dovolíte, aby jel s námi poněvadž je to jedinečná životní příležitost. Británie naposled mistrovství pořádala před 30 lety a sehnat lístky je mimořádně obtížné. Samozřejmě bychom byli rádi, kdyby pak už u nás mohl Harry zůstat do konce prázdnin. Postarali bychom se, aby v pořádku odjel školním vlakem do Bradavic. Bylo by nejlepší, kdyby nám Harry poslal odpověď co nejdřív a to normálním způsobem, protože zdejší mudlovský pošťák k nám ještě nikdy nic nedoručoval a nejsem si jistá, jestli vůbec ví, kde náš dům je. Už se na Harryho moc těšíme. Se srdečným pozdravem, Molly Vízliová. P.S. Snad jsem na ten dopis nalepila dost známek. Když strýc Vernon dočetl, sáhl znovu do náprstní kapsy a něco z ní vytáhl. Jen se na to podívej, zavrčel. Třímal v ruce obálku, ve které dopis od paní Vízliové přišel a Harry se musel přemáhat, aby se nerozesmál. Z obou strany od zhora až dolů pokrývaly poštovní známky, až na malý čtvereček na přední straně, kam paní Vízliová maličkými písmeny vtěsnala adresu pana Dársliho. No, těch známek tam dala opravdu dost, podotkl Harry a snažil se, aby to vyznělo v tom smyslu, že takovou chybu jako paní Vízliová může udělat každý. Strýci Vernonovi šlehali z očí blesky. Př, tak si toho samozřejmě všiml pronesl se zaťatými zuby. A moc ho zajímalo, odkud ten dopis přišel. Proto zazvonil. Nejspíš mu to připadalo legrační. Harry na to neřekl nic. Stejně by sotva kdo pochopil, proč jeho strýc tak vyvádí jen kvůli tomu, že paní Vízliová nalepila na dopis tolik známek. On už však u dárslijových žil příliš dlouho na to, aby věděl, jak přemrštěně reagují na všechno, co se jen malinko vymyká běžnému pořádku. Největší hrůzu jim nahánělo, aby se někdo nedozvěděl, že mají něco společného, třeba jen vzdáleně, s lidmi jako je paní Vízliová. Strýc Vernon po něm ještě pořád loupal očima, ale Harry se tvářil, jako by se nic nedělo pokud teď neřekne ani nevyvede nějakou hloupost, může se těšit na zážitek, který mu zůstane na celý život. Čekal, jestli se strýc nějak vyjádří. Ten však jej dál jen provrtával pohledem a tak Harry promluvil jako první. A smím tedy jet s nimi? zeptal se. Ve strýcově velkém brunátném obličeji to křečovitě zaškubalo a naježil se mu knír. Harry si uvědomil, co to znamená. Za strýcovým knírem zužila úporná bitva, při níž se navzájem potírala dvě základní nutkání. Pokud Harry mu dovolí, aby na ten zápas jel, udělá mu radost. A právě tomu se celých třináct let vzpouzel. Ovšem na druhé straně, pokud mu dovolí strávit zbytek prázdnin u Vízliových, zbaví se toho kluka o celých 14 dnů dřív, než mohl doufat. A strýci Vernonovi byla na obtíž každá hodina, kterou u nich strávil. Nejspíš proto, aby získal čas na rozmyšlenou, se znovu zahleděl na dopis od paní Vízliové. Kdo to vůbec je? Znechuceně si prohlížel její podpis. Už si ji viděl, vysvětloval mu Harry. Je to maminka mého kamaráda Rona. Na konci školního roku na něho čekala na nádraží, když přijel vlak zbra... když přijel školní vlak. Málem už řekl spěšný vlak z Bradavic a to by strýce Vernona určitě rozčílilo. Jméno Harryho školy u ještě nikdo nevyslovil nahlas. Stříc Vernon skřivil svůj obrovský obličej, jako by si usilovně vybavoval něco velice nepříjemného. Myslíš tu macatou? Zabručel nakonec. To má tu spoustu zrzounů? Harry se zamračil. Zrovna od jeho strýce znělo dost legračně, když o někom říkal, že je při těle. Vždyť jeho vlastní syn Dudley právě dosáhl toho, co mu hrozilo už od tří let. Byl teď širší než delší. Strýc mezi tím dopis znovu pročítal. vrbal, mručel si potichu. Co je za tohle za nesmysl. Během nedlouhé chvíle už to bylo podruhé, co se jeho otázka Harryho dotkla. To je sport, ocekl. Létá se při něm na košťatech. Dobrá, dobrá, zesílil strýc hlas a Harry s jistým zadosti učiněním postřehl, že se tváří poněkud vylekaně. Zřejmě na něj bylo příliš, aby si někdo v jeho obývacím pokoji dovolil pronést nahlas slovo košťata. Vyřešil to tím, že se znovu začetl do dopisu a Harry mu viděl na rtech, jak si pro sebe opakuje. Poslal nám odpověď normálním způsobem. Street Vernon se zakabonil. Co jim myslí normálním způsobem? utrhl se. Normálním pro nás, řekl Harry a než ho pan Darsley stačil zarazit, dodal na vysvětlenou. Soví poštou, víš? Ta je pro kouzelníky normální. Strýc Vernon se zatvářil tak rozhořčeně, jako kdyby Harry vypustil z úst nějaké hodně zprosté slovo třásl se v steky a nervózně vyhlédl z okna, jako by očekával, že za ním spatří některého souseda s uchem přitisknutým ke sklu. Kolikrát ti mám říkat, že se o té tvé zvrácenosti nesmíš v našem domě ani slovem zmínit? Zasičel a tvář mu zmodrala jako švestka. Stojíš si tu, ty jeden nevděčníku, na sobě máš šaty, do kterých jsme tě Petunie a já oblékli? ovšem až potom, co je Dudley donosil, namítl Harry chladně. Tričko, které měl právě na sobě, mu opravdu bylo tak velké, že si musel pětkrát přehrnout rukávy, aby vůbec měl volné ruce. A sahalo mu až pod kolena těch nejpitlovatějších džínsů, jaké kdy kdo viděl. Tak, takhle se mnou mluvit nebudeš, zaburácel strýc Vernon a bylo vidět, jak s ním cloumá vztek. Harry si ovšem nemínil dát něco takového líbit. Časy, kdy musel trpně přijímat každé nesmyslné pravidlo, které si Darsliovi vymysleli, byly už pryč. Dadli ho dietu také nedodržoval a pokud se mu to podaří, nehodlal připustit, aby mu strýc zabránil jet na mistrovství světa ve fanfrpálu. Zhluboka se nadechl, aby se uklidnil a pak řekl. Hm. Co se dá dělat? Takže na mistrovství světa nepojedu, můžu už jít nahoru, mám totiž rozepsaný dopis pro Siriuse, který chci poslat. Přece víš, pro mého kmotra. A dosáhl svého. Bylo to jako kdyby vyslovil nějaké zaříkadlo. Viděl, jak se nachová barva ze strýcovy tváře vytrácí a zůstávají po ní jen tmavé skvrny, takže vypadala jako špatně promíchaná zmrzlina s černým rybízem. Tak, takže ty mu píšeš? zeptal se pan rádo rádoby klidným hlasem. Harry však viděl, jak se mu zorničky malých oček stáhly nenadálým strachem. No jistě, Přisvědčil Harry, jako by na tom nic nebylo. Už je to dost dlouho, co jsem mu psal naposled. A to víš, kdybych se neozval, ještě by si mohl myslet, že něco není v pořádku. Odmlčel se a s potěšením sledoval, jak jeho slova na strýce Vernona zapůsobila. Div, že opravdu neviděl, jak se mu v hlavě pod hustými tmavými vlasy a pečlivě učesanou pěšinkou horečně otáčejí ozubená kolečka. Kdyby svému synovci zabránil, aby Siriusovi psal, ten by si určitě pomyslel, že s Herim špatně zacházejí. A kdyby mu řekl, že na mistrovství světa ve fanfrpálu jet nesmí, Harry by to Siriusovi napsal, a ten by věděl, že s ním špatně zacházejí. Strýci Vernonovi zbývalo jen jediné řešení a Harry sledoval, jak k němu postupně dochází, jako kdyby ten velký kníratý obličej měl průhledný. S největším úsilím potlačil úsměv, aby si před strýcem zachoval co možná nejlhostejnější tvář. A potom. No, tak dobrá! Jeď si na to zatracené, na to vaše hloupé mistrovství nebo co. Hlavně, ale napiš, napiš těm výzliovým, ať si pro tebe přijedou. Nemám čas na to, abych tě vozil kam si zrovna usmyslíš. Můžeš u nich zůstat až do konce prázdnin. A taky můžeš napsat tomu svému kmotrovi. Můžeš mu napsat, že tam pojedeš. Tak fajn, přikývl radostně Harry. Potom se otočil, zamířil ke dveřím z obývacího pokoje a jen stěží v sobě potlačoval touhu vyskočit do vzduchu a hlasitě si zavísknout. Přece jen pojede. Pojede k Vízliovým a uvidí mistrovství světa ve Fanfrpálu. V předcíni málem vrazil dodadliho, který poslouchal za dveřmi a zřejmě se těšil, že uslyší, jak to Harry schytá. Když viděl, že se jeho bratranec zubí od ucha k uchu, úplně ho to šokovalo. Hm? Že jsme dnes ale měli vynikající snídaní, co říkáš? Šklebil se na něho Harry. Opravdu jsem se nadspal a ty jistě taky, viď? Úžaslý výraz v dadliho tváři ho rozesmál. Schody nahoru bral potřech a do své ložnice se doslova vřítil. Ze všeho nejdřív si povšiml, že Hedvika se už vrátila. Seděla ve své kleci, koukala na něho obrovskýma jantarově žlutýma očima a cvakala zobákem přesně tím způsobem, který znamenal, že jí něco rozčiluje. Co to bylo, vyšlo najevo v zápětí. Ahoj, věkl Harry. Něco jako malý šedivý opeřený tenisový míč mu ze strany narazilo do hlavy. Harry si úporně mnul skráň a rozhlížel se, co ho to vlastně uhodilo, až spatřil maličkou sovu. Byla tak nepatrná, že by se mu klidně vešla do dlaně a vzrušeně svištěla po místnosti kolem dokola jako vystřelená raketa. Teprve teď si všiml, že mu k nohám upustila dopis. Sehnul se, poznal Ronovo písmo a roztrhl obálku, ve které byl narychlo načmáraný vzkaz. Harry, taťka sehnal lístky! Na pondělí večer! Jirsko proti Bulharsku! Mamka napsala těm tvým mudlům, aby ti k nám dovolili přijet. Možná už ten dopis dostali, ale nevím, jak rychlá je mudlovská pošta, takže ti pro jistotu posílám ještě pašíka. Harry vytřeštil oči na jméno Pašík a podíval se na sovičku, která zrovna kroužila u stropu kolem stínidla. V životě neviděl nic, co by tak málo připomínalo prasátko. Možná to Poronovi jen špatně přečetl, takže se znovu zahleděl do jeho dopisu. Přijedeme pro tebe, ať už s tím tvoji mudlové budou souhlasit nebo ne. Mistrovství světa si přece nenecháš ujít, ale mamka i taťka říkají, že radši budeme dělat, jakože je prosíme o souhlas. Pokud ti to dovolí, pošli pašíka hned zpátky s odpovědí a v neděli v pět si pro tebe přijdeme. Pokud řeknou, že ne, pošli pašíka hned zpátky a v neděli v pět si tě stejně vyzvedneme. Hermiona přijede dnes odpoledne. Persi už pracuje. Je v odboru pro mezinárodní kouzelnickou spolupráci. Nevyslovuj před ním slovo cizina, jestli nechceš, aby tě svými žvásty unudil k smrti. Brzy ahoj, Ron. Uklidni se, vyzval Harry malou sovičku, která mu přeletila nízko nad hlavou a střeštěně šveholila. Nejspíš byla pišná, že dopis doručila tomu, komu patřil. A pojď sem, potřebuji, abys Ronovi zanesla odpověď. Sovička se snesla na vršek Hedvičiny klece, ale ta na ní jen chladně zírala, jako by ji vyzývala a těmto to zkusí ještě blíž, jestli si troufne. Harry znovu uchopil svůj orlí brk, vzal kus prázdného pergamenu a napsal na něj: Rone, všechno v pořádku. Mudlové říkají, že s vámi smím, tak ahoj zítra v pět, už se nemůžu dočkat. Harry. Složil vzkaz tak, aby byl co nejmenší a přivázal ho sovičce na maličkou nožku. Měl s tím ale obrovské potíže, poněvadž pořád vzrušeně poskakovala. Jakmile si byla jistá, že lístek drží pevně, vyrazila na zpáteční cestu. Vyletěla oknem a v tu chvíli byla pryč. Harry se otočil k Hedvice. Co bys řekla na dlouhou cestu? Zeptal se jí. Hedvika jen důstojně zahoukala. Mohla bys tohle zanést Siriusovi, Řekla a zvedl svůj dopis. Ale počkej, ještě to dopíšu. Znovu pergamen rozvinul a spěšně připsal doušku. PS. Jestli mi budeš chtít napsat ještě teď o prázdninách, budu až do jejich konce u svého kamaráda Rona Vízliho jeho taťka nám sehnal lístky na mistrovství světa ve fanfrpálu. Jakmile dopis dopsal, přivázal ho hedvice na nohu. Seděla naprosto nehybně, jako by mu hodlala ukázat, jak se má chovat opravdová poštovní sova. Až se vrátíš, budu u výzliových, jasné, řekl jí Harry. Něžně ho ždibla do prstu a pak už roztáhla svá obrovská křídla a s tichým svistem vyletěla otevřeným oknem ven. Harry se za ní díval, dokud nezmizela, potom zalezl pod postel, zvedl uvolněné prkno a vzal si pořádný kus narozeninového dortu. Seděl na podlaze, pomalu z něj ukusoval a vychutnával všechno to štěstí, které v tu chvíli pocitoval měl dort a Dudley dostal k snídani jenom grapefruit. Byl nádherný letní den a zítra už ze zobí ulice odjede. S jeho jizvou už je zase všechno v pořádku a uvidí mistrovství světa ve fanfrpálu. Jen stěží si v tu chvíli dokázal připustit nějaké starosti, i kdyby se měli týkat lorda Voldemorta.